Ne. Kopání do kouny? Jo, to jsem dělala už. Zapněte mi jednu nástupovku. Oh, děkuju. To tak není, ne. A ona měla mezi nohama prostě něco divného, nějaký výrůstky. Já jsem to řešila i s doktorem a říkal i doktor, že to jako není normální. My jsme se to snažili dohledat. Já jsem to taky. Vtíravá ženská na chlapy, si myslím. A když se třeba na mě nějak hezky podívá, nebo jenom třeba, že je vtipnej, nebo víš, jako nějaká maličkost, ale... Podívej se na ní hezky. Když jdeš do sprchy, vždycky aspoň jedno péro uvidíš. Já tam budu jenom takhle ležet a ty tam na mě budeš kapat takhle horský vosk a budeš říkat Venice, Venice. Jsi měla větší prsa, tak prostě, nevím, ty jako máš, jak máš jako hubenou postavu, ale jako vysportovanou. A najednou, kdybych si tam představil silikony, prsa, já si to dokážu fakt docela jako živě představit.